Ne, to je jedno. Jo. Tak. Ukazuje mě to tady, co si až 1,6 km doleva, ale to je třeba, to není odbočka třeba ani, víš. Jo, kontrolu trakce musím vypnout zase. Počkej, to si vyopatruju. Mně se to vypne, víš, jak vypnu motor. Musel bych to tím cípákem, tím... Za chvíli rozbitejší, tak to vypne. Teď si to představ s CSkem, ty 19 gumou. Jo, je to ono, tady bych, že tady jsem měl problémy vyspát. No pak začnou ty krásné výhledy, tyjo. Tak vem si takovej terén, jdeš tady hodinu a půl, ruky si to brnilu. Silniční gumy, takže především vám duje ty vole jak prace. Je tady nějaká ta cedula, to je ten Mirador, nějaký. Já si dám podklasej tady, když to teď bude hromada. Jo. Nějaké kozí hovno nebo co? Kozí bobky.